Víte, co to je? Ne. Masopust. Úterý, takže v Louisianě se drží masopust, protože tam jsou Francouzi, původně Francouzi. A taky ještě zpívají francouzsky. Nevím, jestli ještě mluví francouzsky, ale mají svůj francouzský folklor a s divným přízvukem a s mým divným kanadským přízvukem. Takže... Les mardis gras, ça vient tout partout autour du moyeu.